Zdravíme všechny naše odběratele, fanoušky, jiné, kdo se teď dívají na toto video. A v Remax Partner dnes nás čeká pravidelný rozhovor s makléřem měsíce. Tentokrát vidíte, že to není jenom jeden, jsou to dva, čili makléřský tandem Jana Mikšánková a Honza Halaška. Já vás zdravím a gratuluji. Děkujeme. Děkujeme. Já vím, že vy jste poměrně dlouho tak kroužili okolo toho umístění, nemohli jste to prolomit, ale podařilo se vám to k velkému překvapení v tom našem rekordním měsíci, takže já to považuji za dvojnásobný úspěch, kdy vlastně ve dvou jste dokázali tuhle soutěž vyhrát. Jak si toho ceníte vy? Tak jestli začne Jana mluvit. Tak začne mluvit Jana. No, samozřejmě je to pro nás velká podsta, vůbec jsme to neočekávali, ale prostě tak to v těch realitách bývá, že v podstatě se podaří něco, o co se člověk snaží a podaří se to zrovna ten nejméně očekávaný okamžik. Nicméně, jak říkám, jsme hrozně za to rádi, vážíme si toho a prostě bonusem pro nás je to, že se to stalo zrovna v tom nejsilnějším měsíci. Nečekali jsme to. Nečekali jsme to, ano. Já musím říct, že my jsme to teda čekali. Nebo respektive čekali jsme na to. Spousta lidí si myslí, že makléřina je práce jednoduchá, řekněme. Ale někdy tomu je, nebo často tomu je úplně naopak. Důkazem toho je i váš jeden, nebo jeden z těch prodaných případů. Řeknete mi k tomu trošku víc určitě. Vím, že tam byly dva navazující pozemky, víc stran, nebo ne stran, ale účastníků té smlouvy. Ano, je to velmi, velmi komický tento případ, protože původně pozemek jsme měli pronajímat, protože na pozemku v tuto chvíli vázne stavební uzávěra. Nicméně nakonec prostě došlo k tomu, že se našel vhodný kupec a pozemek jsme prodali, takže potěšení na straně kupujících je dvojnásobné. A v podstatě bylo tam trošičku složitější to, že kupujících je celkem pět. Z toho jedna paní žije v zahraničí. Prodávajících je pět. A jedna paní žije v zahraničí a bohužel nejsou mezi nimi úplně optimální vztahy. A kupující v podstatě původně kupovali nebo podepisovali rezervační smlouvu s dvě společnosti, které zakládaly novou společnost, které nakonec postoupily ty práva k té depozitní smlouvě. Takže o to víc to bylo komplikované. No tak v tom se už ani já teda nevyznám. To znamená, že rezervačku podepisovaly jiné osoby a kupní smlouvu taky jiné osoby. Jasně, ale to už na mě ta sítě poměrně složitá, nemůžu si představit, jestli se vůbec všichni vešli do jedné místnosti, když jste o něčem jednali, ale ještě přes tu zahraniční spolupráci. No, vy pracujete v tandemu. To samozřejmě se mi líbí, ale zajímá mě, z jakého důvodu, proč jste to vůbec dali dohromady? O tom jsme už jednou hovořili, vlastně v makléři roku, že s Janou spolupráce vznikla z toho důvodu, protože Jana nastoupila jako nová před rokem a vyznala se v papírování, dělala v bance dlouhou dobu a mě to víceméně pomohlo, protože já jsem spíš jako na tu obchodní část a Jana dělala tu papírovou. Mm-hmm. Jaký je tvůj pohled? Můj pohled je především takový, že chceme zákazníka nebo našeho klienta obsloužit, jak nejlíp to jde. V podstatě nabídnout mu nejenom tu profesionalitu, která je pro nás víceméně samozřejmostí, ale i takovou tu možnost té lidskosti, empatie. A v podstatě vyplácí se nám to, že každý z klientů je naladěn na jinou vlnu. Takže někdo velmi rád komunikuje se mnou, někdo velmi rád komunikuje s Honzou. Takže si myslím, že v tuhle chvíli jsme schopni klientům nabídnout jenom ten nejlepší top servis. Mm-hmm.
Já vlastně musím říct, že vy už nejste jenom tandem, mm-hmm. ale vy jste se rozšířili na tým. Máte k sobě ještě jednoho dalšího makléře, nebo respektive asistenta. Mm-hmm. Tak mi řekněte, co vlastně ten váš tým může tomu klientu je nabídnout navíc, kromě té empatie, zastupitelnosti a tak dále. Čem vlastně váš tým vyniká? Je to určitě v té odbornosti. V podstatě Honza se věnuje realitám už téměř nebo 25 let, takže prostě s tím má největší zkušenost. Honza je takovej lidský, rozumí se s takovýma těma normálníma obyčejnýma lidma. A v podstatě já jsem z bankovnictví, dokážu se taky postarat nejenom v podstatě o lidi, kteří chtějí navázat nějakou skvělou spolupráci, ale dokážu do toho vnést i víc odbornosti z hlediska těch financí. A vlastně náš asistent, který nám pomáhá, tak ten se pohybuje v podstatě v biznise, taky v bankovnictví, ale on je navázán na spoustu velkých korporací. A v podstatě zabýval se v oblasti oceňování nemovitostí, oceňování obchodních center a dalších věcí. Takže si myslím, že prostě teď máme velký široký záběr, kterým dokážeme klienta uspokojit. Čili vlastně se pohybuje i ve sférách, které jsou dobrý pro prodeje velkých, ano, komerčních. Drahých komerčních nemovitostí. Ano, tak za Honzu mluví ta zkušenost, já musím na Honzu prásknout vlastně to, že on, dalo by se říct, prodá úplně všechno. Že ta prodejní dovednost je opravdu úžasná a v péči Jany ta pečlivost a zodpovědnost, spolehlivost je tam absolutně jasně vidět. Takže to mně se jako líbí. Prozraďte nám ještě, bavíme se celou dobu o práci, ale prozraďte nám, jak třeba trávíte volný čas? Trávíte ho spolu nebo každý zvlášť? Tak trávíme ho samozřejmě každý zvlášť, je to logický, protože Jana je žena, já jsem žratý, že jo? Takže se snažíme svůj volný čas. Já v celou okolností jsem začal hrát, jako zahrát. Začal jsem trénovat golf, aby se dostal ke klientům, možná i třeba solventnějším. A dokonce se mi povedlo udělat v pondělí zelenou kartu. No, znamená, že mám oprávnění vstoupit i na jiný hřiště samozřejmě. A víceméně třeba teďka jsem začala zima, začal jsem hrát badminton zase aktivně, každý týden hrajeme. Mrskáme tam hodinku badminton a zkouším do té posilovny občas chodit. Ne? No. Čili zkušený makléř, nebojí se nových začátků, golfu, ale vidět, že teda žiješ aktivně, sportuješ. Snažím se, vím, jako se snažím. Jako, noučata, tam budou taky nějaká. Určitě samozřejmě. Noučata, teďka se mi narodilo další nouče. Takže vlastně máme další vnučku, je to první měsíc teďka, takže mi to uspokojí hodně. Tak krásný. A Jana taky žije aktivně, předpokládám. Ano, přesně tak. Tak já teda zelenou kartu už mám nějaký pátek, ale bohužel nedaří se mi úplně najít ten správný a dostatečný volný čas, takže chodím opravdu zřídka. Jinak samozřejmě aktivní pohyb, co se týká, já nevím, fitka, co se týká jógy a dalších věcí. A mimo jiné ve svém volném čase podporuji a starám se o maminku, která zůstala sama se 4 dětmi, takže to je pro mě taková srdcová záležitost. Skvěle, děkuju. Já myslím, že to pro dnešek stačí. Děkuji vám za příjemný rozhovor. Ještě jednou gratuluji, protože opravdu je k čemu. No a s vámi se loučím a těším se na nějaký náš další rozhovor. A pokud nechcete, aby vám ani jeden ten rozhovor unikl, tak se přihlašte k odběru našich videí. Těším se na vás. Také děkujeme. Děkujeme.